Ahojde, zdraví z kavalér u dnešního dalšího videa a jsem tu společně s Ardo 15. Ahoj, já dej to trošku dál. Je to druhý vlog. Nebo jako jak chceš ty. Porce, dobře. Jsem tu s Ardo 15. Je to druhý vlog. Ahoj. Je to druhý díl vlogu. To trošku tmavý, Lukáš. Víte, proč je to druhý díl vlogu? Protože bagr. Sucharda na videu. Možná to tam říká, nevím. To já nevím. Prostě jednou napsal na Viber. No protože bagr. Vyhledejte si na YouTubeku, nebo taky sledujte Pigmeny 2004. Já jsem jim dal odběr. Už se nemenou takhle. Jo, Pigmeni 00. Já napsal jenom pigmeny. No já taky, ale musel jsem to hledat půl hodiny, než jsem to našel. To skoro bylo úplně dole. No tak já jsem to měl nahoře hned. Prostě sledujte jejich kanál. Pigmeny. Já se někdy na ně podívám. Různých Co to Piš. naši? No, naši kamarádi. Prostě naši kanál. Kamarádi. A my jsme si rozhodli, že taky tady společně natočíme taky nějaký vlog s kavalírem, že jo? Ano. A budeme prostě takhle natáčet Vlogy. To už jsem říkal všechno. challenge. Jsem říkal. No, prostě no. Jinak, budeme tady mít hosta. Příštím dílu zkusím, napiš mi tak do chatu, zkusím pozvat pigmeny. Jinak kdybyste slyšeli nějaké zvuky, tak to tady vlastně jdeme. Jdeme ze školy. Toho asi zjistili, no. Samozřejmě, co jsem říkal v prvním videu, tak nemám rád, když si někdo vybíjí zlost, nebo něco se vám nelíbí. To hned neznamená, že začnete mi dávat dislajky. To vůbec, to nemá cenu, je to trapný, že jo, Adame? Přesně tak, když se vám to prostě nelíbí, tak se na to nekoukejte. Buď smačněte to. Napište něco do komentáří, a to stačí. Já něco jiného. Když tak, zrušte odběr, zmáčněte tady ten červený křížek a běžte pryč. Mě to fakt nezajímá. Prostě se na to nedívejte, když se vám to nelíbí. Nejdeš tady slyšet možná. A to auto jo, ale. To auto jo, no tak. A ta pilka tady taky asi. Tak jako já budu takhle řvát. Kdybychom měli mikrofon, tak by to bylo. No jo. A my ještě nemáme. Já si hlavně koupím webkameru. To jo, to plánuju teď někdy Možná koupit. koupí i 2 webkamery. Možná, já nevím, kolik stojí. Napište dolů do komentáře, kolik stojí jedna webkamera. Jo, a Gamer, když tak nám poradí, jaký mikrofon je dobrý. Gamere, jsme tvoji fanoušci. To je pravda, taky jsme tví fanoušci. Když tak napište i vy, youtubeři, něco jako Gogo. Jsme fanoušci. Gogomene, zdravím tě. Čau Gogomene, čau Jirko, Králi, čau Mente, čau Kovi, čau Stejku, čau tyhle ty youtubeři, co jsou hodně známí. Zdravím všechny český youtubery, slovenské youtubery. A Gogo. Dobrý video s babičkou, když hrála GTAčko. Super. Úplně super umí řídit. Like. Tato umí perfektně. Dal jsem ti like, takže dobrý. Odebírám tě, Gamera taky, Jirku taky, prostě zdravím všechny youtubery, prostě, no. Takže i mě. No, I Kavalia. Adame. Hlavně naštivte ty. Takže napište dolů do komentáří, že jste tohle video viděli, Jirko a Gamere,
třeba. Jirko, Gamere, napište již tak, když jste to viděli. I třeba pode mě do komentáří a na tom. Když tak nám napište nějaké zprávy do komentáří, aby jsme byli dobrý youtubeři, my chceme být fakt dobrý, chceme být jako vy, jsme obrovští vaši fanouškové. Ano, Martine Dlouhý taky, tobě taky velký dík. I Luko. Ano, Luky. Dobrý Kámo. speciály z GTAčka. Exploidete, taky dobrý. Exploidet. A nejvíc mě baví to, jak tam dali nějaký ty takový ty panáčky, jak se tam prali v tom, jak tam chlastali. Potom, viděl jsi to? Mně se líbil ten Goat simulátor. Jo, to taky, no. Ale ty panáče, se mi taky líbily, jak se tam bojovali. Jak se tam dal chytky na těch kamionech, to bylo dobrý, jak tam jeden to stál. A jak tam ten billboard, to bylo dobrý. Takže já vám řeknu jednu věc. Takže, pokud se vám toto video líbilo, dejte like. A napiš Gamere, Jirko a Games video! A Někdo viděl. pozor, dámy a pánové. A teď, na co jste všichni čekali, bude ode mě a od Adama Lilka velikonoční speciál z Minecraftu. A z vlogu samozřejmě. Ano, ten velikonoční speciál budou Jelly Beans, takže Jelly Beans to taky. to nám přivezou z Ameriky někdo. Takže super a takže máte se na co těšit. Takže já bych to asi nezdržovala. Promiňte, že někdy budeme trošku jakoby kecat za nějaký jiný youtubery, ale to nevadí s vás, snad vám. Že jako třeba někdy budeme jakoby si povídat o nějakých youtuberech. A Gamere, prosím, napiš mi do komentáří, jestli to video bylo dobrý, když tak dej like, třeba dislike, to je jedno úplně. A můj kanál se jmenuje Adam Lilek, velký A. Můj kavalír NOO, tiskací samozřejmě. Super. A napište prostě nějaký blbosti. Rady, táka, loskuták. A hlavně tu webkameru, kolik stojí. Ano a Někdo nám to prostě napište. mikrofon, to potřebujeme mikrofon, nějaký dobrý. hlavně, to Mente a ty natoč nějaký další No díl jo. z toho, kdo zabil Já toho. jsem úplně zapomněl na Menta, že je. Kdo zabil toho, Teddyho, nebo jak se jmenuje, Eddieho, Teddyho. Já nevím, ale a co natoč myslíš? další díl. Myslíš Who's Your Daddy? Ne. To taky natoč, další díl. Je, ale to nenatáčí, ne? Jo, natáčí. Jo. Mhm. Tak jo. Takže pokud se vám ještě jeden pro všechny youtubery, co chtějí, slídnout to video nebo lidi, natočte video. A Takže pokud se vám, taneční výzva. Chill, já ji taky natočím. pokud se vám video líbilo, dejte like. Víš? A odebírejte a čusák. Čau! Čau!